ruce. Já ji nevidím. Jsem slepej. Tomto fondu zpaměříte skvěl. Pomoc tomu někdo. Většinou bývá podmínkou instalace a následného odhalení bysty či pamětní desky uctívající velikána jeho předcházející úmrtí. My však poněkud netrpělivě uctíváme památku umělce a člověka Pavla Landovského již zaživa, a to dokonce trojdeskou. Jak se za chvíli ukáže, Pavel Landovský z té desky hned třikrát reliefně vystupuje. Jo. Mohl bych mluvit o podílu Pavla Landovského na pádu předcházejícího režimu, ale neudělám to. Už se zapomnělo. Pamatuješ, jak jsme spolu zpívali písničku? Já se pamatuju. A dal by si dohromady? Teďka. Byla jedna holčička v naší ulici, měla ráda chlapečka s bílou čepicí. A kdo, co mi tohle to strkají do ruky? Můžu vám to vzít? Já to nikdy nepotřeboval. Bravo. Já jsem zvědavý. Přátelé, jsem dojat. S naši hoši se vyznamenali. Jsem dojat. Jsem dojat. On měl záměr, jakože, že by chtěl, aby ho vedli na té desce policajti. Jo. Jenže to by znamenalo buď obrovskou desku, aby to vyznělo, anebo při té velikosti, která i tak se byly vysáhnějí prachy, tak by byl hrozně malinký Landovský a dva malí policajti, že jo, tak to je sochařský prostě o ničem. Tak jsem to opustil a nabít se mu policejní fotku. Jakože bude, když chce kriminalizace, jo, jakoby toho tématu, takže uděláme policejní fotku a že ji odstupněm podle těch rolí, jo, po těch 20 letech a to se mu zalíbilo. Paradoxně z těch tří reliefů, ten podle reálného stavu jsem dělal 3 hodiny, když to mladýho boháčka asi 2 týdny, možná víc. A to jsem mý terasky, jo. Takže to je nesouměřitelný. Dobrý, lipový dřevo. No, 20 let. 20 let vyzrálí. Jo, takže oni ho můžou vyněm vyzdy večer. Já jsem jí šach na prděl a ty zase lipový dřevo. Já jsem informovaný o všem, co se dělo na Rusy. Táta se tam narodil. Jo? A věděl jsem, že pro mě, že to je nepřijatelný. Jenom to. Čili já jsem dost programově se choval jako antikomunista už od mladých let a rusofil dohromady. Od kamarádství Vaškem Havlem, že jo, jsem byl nepříjemný na všecko, co mělo hmotu. Ne komunismu, ale ne totality, co mělo hmotu, usurpátorství, hlouposti. Já jsem se držel spíš teda masarykovský nebát se a nekrást. Tak jsem se nebál a nekrát.